Tak Slavia má za sebou první domácí utkání v letošním ročníku Šance ligy. U mikrofonu mám útočníka Honzu Závoru. Tak Honzo, jak bys utkání zhodnotil? Tak vstup nebyl úplně ideální prvních pár střídání. Potom jsme se do toho nějak tak dostali a pak to šlo už. Myslím si, že jsme hráli dobře a krát nám utek ten konec, no, když jsme vedli 3-1. Nechali jsme si dát dva góly. Ve druhé třetině jste měli velký tlak, ale dlouho jste se nedokázali gólovi prosadit. Čím si myslíš, že to bylo? Vůbec ne, možná nějak jako nepřiklotnilo se nám jako štěstí a nevím, musíme zlepšit koncovku, no, to každopádně, to musí asi každý tým pracovat na koncovce, bez gólu se nevyhrává. Dneska si vstřelil svůj první gól v Šance lize, navíc před domácími fanoušky, tak jak si toho ceníš a jak bys ten gól vlastně popsal? Je to krásný pocit takhle před domácím publikem, musím teda ocenit hlavně kluky z mojí lajny, co mi to tam připravili do prázdné brány. Já jsem vlastně musel jenom ťuknout puk do brány, to bylo všechno, co já jsem musel udělat. No. Takže hlavně za to děkuju klukům, co mi to připravili. Už ti nějak spoluhráči v kabině naznačili, jestli budeš něco přispívat, když je to tvůj první gol? Určitě, jakmile jsem vlezl na střídačku, tak všem dám je hned, řekl, že to mám 15 let, nebo takovou, takže asi tak. No. Dneska si měl v léně Michala Poletína a Tomáše Pšeničku, ale během zápasu se tam také objevoval i Michal Simon, tak jak se ti s nima hrála dneska? Jo, tak já bych pravdu řekl, tak se mi tak nějak hraje dobře se všema klukama, co jsou tady. Takže mě tolik na těch spoluhráčích, ne, abych to neřekl blbě, jako nezáleží, ale hraje se mi se všema dobře prostě. Se všema se snažím vyhovit, mluvíme spolu během střídání, na střídačce spolu mluvíme prostě a snažíme se domluvit, abychom hráli co nejvíc. Vrátíme se ještě k tému příchodu do Slavie. Jak se vlastně zrodil příchod sem z Boleslavy? No, tak trenéři nám něco naznačili už na konci minulé sezóny nebo v letní přípravě. A akorát jsme čekali na to, kdy bude ten přesun do té Slavie sem. A už nevím, kde to bylo, nějak určitě měsíc a půl jsme tady. Takže snažíme se připravit s týmem, s Michalem a snažíme se dělat co nejvíc pro Slavy. Ne? Může ti v aklimatizaci v klubu pomoct i to, že s tebou vlastně přišel sem tvůj spoluhráč Michal Simon? Jo, určitě je to příjemnější, když přijdu do, i když ne tolik neznámého kolektivu, ale s klukem se vlastně jako znám. Já jsem tady znal už teda Láďu Houšku a Kájo Fikorku, s těmi jsme hráli spolu v Boleslavě v juniorských letech, takže tak. Další utkání vás čeká ve středu v Přerově, tak jaký to podle tebe bude zápas a jak se připravíte? Do Přerova je dlouhá cesta, no, tak se budeme muset připravit co nejvíc, aby to nedopadlo jako v Třebíči. To se trošku bojím, ne, abych, nechci říct bojím, ale budeme se snažit co nejvíc se na to připravit.